Jasné, to jasné. Takže dvojka kaskadera o výbory takzvanou bránu toho, aby došlo k nějakému újmu na zdraví. Zkusíme to na druhý krát. A teraz už to neodhadol o jedného človeka väčšia váha bude, takže si musí viac nadbehnúť. Pájal po mne, máme. Sedí, holka, raz, dva, tri, čtyři, a tom do nás to berie, zúči. Tak ja som piatý narátal. Môžeme ho skúť. Nech sa báči Rudo. To za mnou poliš, chvíľku uvidíte. Chci vám říct, že tomto je jedním z nejlepších jezdců automobilem po dvou kolech. A určitě, až skončí turné 2016, tak tuhle věc, kterou teď uvidíte, nebo kterou teď sledujete, si chceme dát zapsat do knihy rekordů, protože by měl být nejmladším člověkem na světě, který dokáže otočit auto na dvou kolech kolem své osy. Sledujte to, nepovede se mu to pokaždý. Je to víceméně dělaný na asfalt. Ale to má abnormálně dobrý balans, jak sami vidíte. Oh, už máme to na boku. Takže tohle. Ale pohodě a sami vidíte tohle roku práci, že na to lidi zastávají. Chatilo, necháš mě domluvit, potvora je ta. OK. Tam dáš mít. Jedna... Ešte furt len jedna, vole.
Vole, jedna... Počkej, ty jsi musel do ty piva. Ano, tři, koliko piju, toho kopná pětina, pojď ještě raz. No dobře, ale mě když dáš jenom dvě, ano? Tak tě ho zbavím. Nie, tak jeho tři a tebe čtyři, pojď, daj. Jedna, dve, tři boli len, Pavle, takže dve piva má Čurňa, jednu má Alfred, ok? No a my si napísáme poďáčiky. Výkosti, dělejte, co máte. Pavle, stávej na nohy, dělej. Stávej, co ti nechutnáte stvář? Chutej silbu, možná dneska budeš něco slyšet. Dej tu helbu dolů, dělíš, ne? Helbu dolů. Pavle, jde z Borena. Yeah.